Vítáme vás u dnešního videa. Dneska jsme tady spolu s zmrzlinou, kterou ještě máme pojmenovací a je stírací. A jde o to, že my budeme hádat. Čtyři její otázky. A já ji to otočím. A budu hádat otázky. Takže můžeš říkat. Taky první otázka je, na jaký planetě jsem se zrodila. Víte? Aha, takže to je trošku napínavý. Je to nanuková planeta? A lidíčku? Tak jaká to je planeta? Tak říkej. Takže je to planeta? Takže je to tam ta, teda tady ta, ne tady, tady se zmařila dopravdy vůbec. Takže tak. Zmrz. Já si myslím, že je to planeta zmrzla. Je to ona. Je to planeta zmrzla. Takže kolik má, takže díky, takže kolik má? Jednička? Ne. Trojka? Ne. Čtyřka? Ne. Padesátka? Nic. Osmdesátka? Nic. Devadesátka? Nic. 100 milion? Ani jinak. 100. Wow, takže sto. Další otázka. Můžeš říct. Takže další otázka je, kolikrát jsem se zabila? Která? Kolikrát jsem se málem zabila? Tak lidi nevíte. Viděla? Mám ještě kořišky. Takže. Máme pryč. Takže kolikrát se zabila? Málo dobře. Nepovím ti, začíná to na jedničku. 10krát. To nevím. Tisícka. Takže to byla čtvrtá otázka. Doufám, že se vám ještě líbilo. Byla jsme společně s mrzlinkou. Když tak se kupuje v Pepku, budete mít popisku videa. Jdeme na se v toho města, či tam jde Pepka. Nenapíšu vám to. A zatím
Dejte like a ahoj.